Čau lidi. Teď už konečně pravidelně, pravděpodobně budu natáčet, pokud se něco náhodou nezmění. No a konečně je tady druhé video za jeden den a dneska si ukážeme moje dresy, které mám ve sbírce prozatím. Za chvíli budu mít další dres. Zatím jich mám 9, tak si můžeme kouknout, jaké to jsou. Jako první je tady tenhle dres PSG z sezóny 21-22 a takovýhle normální modrý domácí. A zezadu je tedy Lionel Messi. Jo, je to fake, dostal jsem to na Ježíška. Je to fake a už ho mám hodně dlouho, takže tak. Ale furt se ho vážím. Jako druhý dres je tady tenhle dres Realu Madrid, který jako že to je druhý dres, tak je poměrně nedávný. 2 sezóny zpátky, tento krásný bílý dres, konečně už je real teda. Zezadu Vinicius Junior, takže furt lepší než nic. I kdyby to byl fake, nevadilo by mi to. Jako další je tady tento taky fake dres španělské reprezentace. Vidíte, tady to jde poznat. Když tady normálně vidíte, je to od dovolené, takže, nebo je to od moře, takže tak. A zezadu je Lamine Yamal. Tady tenhle krásný červený dres, ten se mi hodně líbí, popravdě. Sice Španělsko nevyhrálo Ligu národů, fandil jsem jim, ale nevadí. Já si koupím i dres Portugalska, takže tak. Jako další je tady tento dres Baníku Ostrava z minulé sezóny, jako ze sezóny 24-25 mám celkem dost dresů, takže tady další 4. dres, jsme někde u půlky. Jo, u toho dresu Baníku Ostrava nikdo není zezadu, jen tak. Další je tady tento dres Chelsea, kde není tady Nike ani to pogumované logo, ale je to furt ze fanshopu Chelsea. Zezadu je samozřejmě Cole Palmer, jiného by jsem si tam asi měl dát. Teď už nosí sice 10, ale je to dres minulé sezony, takže chápu. Jako další je tady tento černý dres venkovní Liverpoolu, paráda. Zezadu ale taková paráda už to není. Darwin Núñez, to je, přátelé, teda hodně divné, ale jo, mám ho. Prostě. Jako další je tady tento barcelonský dres, který hodně nosím i ven, jako je to můj asi nejoblíbenější. Další je tady tento dres české reprezentace, který jsem si vykoledoval na Tiki Taka Live v Praze. A jako poslední tady mám tenhle dres Dukly Praha, když jsem byl ve VIP na Dukla Karviná 12.3. A zezadu podepsaný dres Filipa Špatka.